informace starosty ke koronaviru. Studenti střední zdravotnické školy pomáhají. V centru města vzniká nové parkoviště. Rozšiřování hranického jezu začalo. Velikonoční atmosféra alespoň v galerii M plus M. Hned na úvodu opět máme několik informací od starosty Jiřího Kudláčka, který shrne ta nejdůležitější opatření související s epidemií koronaviru. Máme za sebou téměř 5 týdnů pandemie, kterou řeší v této chvíli celý svět. Já osobně si myslím, že to probíhá tak, jak jsme to plánovali. Ve včerejším vystoupení vlády zazněla celá řada pozitivních záležitostí. Jedná se o to, že samozřejmě ten nárůst nakažení nebo absolvování nemoci COVID-19 zřejmě nelze 100% zastavit. Nicméně to šíření už je na hranici, které zdá se je pod kontrolou. Zopakuju pouze to, že se blížíme tedy počtu 6 tisíc v České republice a je logické, že i hranice se těchto věcí dotýkají. My jsme byli poměrně tvrdí tady na Moravě, v Přerově, v Lipníku i v Hranicích. A tak jsme dlouhou dobu měli zaznamenáno číslo pouze 2 lidi, kteří byli pozitivně testováni, ale v této chvíli musím říct, že číslo se zvedá a máme jich téměř 16. Číslo 16 pro celý okres v Přerově není tak vysoké. Jsou to lidé, kteří tady tuto nákazu nešíří, jsou tedy ve spojení s krajskou hygienickou stanicí a jsou v karanténách. A zdá se, že 90% těchto lidí absolvuje 10-14 denní karanténu a budou v pořádku. To šíření nezastavíme, my tady v Hranicích v této chvíli sledujeme pouze 3 nebo 4 případy, 2 z nich znáte. A jsou to případy, které nejsou závažné a nejsou takzvaně, nejsou volně mezi lidmi. Takže já osobně věřím tomu, že postupně tu situaci zvládneme. Nebude to v oblasti týdnu, myslím si, že to budeme ještě společně řešit několik měsíců, ale ten závěr v létě si myslím, že bude dobrý a optimistický. Takže všem vám děkuji za odpovědnost, kterou jste projevili a já doufám, že už se nikdo dneska nebude mračit na toho, kdo případně touto nákazou bude zasažen. K nejohroženější skupině v současné době patří seniori nad 70 let. V Hranickém domově seniorů, který má více než 200 klientů, tak panují přísná bezpečnostní opatření. My jsme se snažili zavést s velkým předstihem veškerá preventivní opatření, proto náš domov seniorů už je víc než měsíc uzavřený pro návštěvy. Máme různé bariérová opatření, klienti teda se nemohou účastnit žádných hromadných akcí, nemáme rehabilitace, nemáme aktivizace formou skupinové aktivity. Zrušili jsme už dávno stravování v hlavní jídelně, čili naši klienti dostávají stravu pouze na pokoje. Personál chodí v rouškách, měří si teplotu, i klienti jsou vlastně 2x denně měření v rámci tělesné teploty, jsou pozorovány veškeré příznaky, které by mohly svědčit o nákaze, která by se tady mohla relativně rychle šířit, protože jsme velké zařízení. Udělali jsme i různá organizační opatření, aby se nám nepotkávaly některé pracovní úseky. Přestěhovali jsme ekonomický úsek. Snažili jsme se opravdu vymyslet i přístup do budovy. Máme vlastně některé vchody do budovy vymezeny pro zaměstnance, kteří se s klienty denně stýkají a zase máme teda vchody pro pomocný personál, který s klienty nepřijde do styku. Určitá opatření děláme i na úseku pečovatelské služby, protože k nám patří ještě pečovatelský úsek, kdy poskytujeme službu prostřednictvím 13 děvčat klientům v Hranicích a okolí.
to čítá zhruba 200 klientů, čili tam jsme taky vlastně děvčata rozdělili tak, aby se nepotkávaly jednotlivé směny, protože v případě, že by došlo k jejich nákaze, aby jsme mohli pokračovat v poskytování pečovatelské služby i nadále. Nelehké období tak v domově seniorů zažívají zaměstnanci i klienti. Vzhledem k tomu, že průměrný věk našich klientů v pobytové službě se pohybuje kolem hranice 85 let, tak ta péče každodenní je opravdu velmi náročná, protože ti klienti jsou hodně nemocní. Teď momentálně i díky tomu, že vlastně máme už měsíc omezené ty návštěvy, tak jsou i někteří z toho smutní, špatně to nesou, takže pro děvčata opravdu ta práce teď je emocionálně náročná. Přesto všechno vidím od těch děvčat odhodlání opravdu tu péči poskytovat co nejkvalitněji, zabránit všemi možnými způsoby vzniku nákazy do domova. A chtěla bych jim za to velmi teda poděkovat. Já bych teda ještě chtěla v souvislosti s tím, jaké bariéry tady vlastně probíhají, upozornit příbuzné, aby omezili tašky, které vlastně nosí našim klientům, protože opravdu zatím je zachovaný obchod, čili klienti si mohou nakoupit potraviny a drogistické zboží. A pak, když teda cítí nějakou tu potřebu povzbudit své příbuzné, tak je prosím, aby volili formou, aby nám posílali na mail obrázky z rodiny, obrázky domácích mazlíčků, jak se teď krásně probouzí příroda v jejich zahrádce a podobně. My velice rádi tyhle ty obrázky jim potom předáme, zafoliujeme a víme, že z toho mají opravdu ti klienti velkou radost. Vzhledem k mimořádným opatřením se mnohé nemocnice potýkají s nedostatkem potřebného personálu. V Hranicích tak přispěchali na pomoc studenti střední zdravotnické školy. Naši žáci střední zdravotnické školy Hranice se zapojili do spolupráce se zdejší nemocnicí. Požádala nás o spolupráci paní náměstkyně, paní magistra Pivovarčíková, a musím říct, že žáci třetího ročníku a čtvrtého ročníku oboru zdravotnický asistent se velmi aktivně zapojili do spolupráce s nemocnicí a pomoc. Tuto pomoc dělají jako dobrovolníci. Část studentů působí u hlavního vstupu do nemocnice jako kontrola, která se snaží odhalit osoby potenciálně nakažené COVID-19. Pokud se tedy do nemocnice chystáte, připravte si odpovědi na tyto otázky. Dobrý den, prosím vás, vstupujete do areálu nemocnice, potřebuji se vás zeptat na pár otázek. Náhodou v karanténě nejste, v zahraničí jste nebyli a žádné příznaky koronaviru nemáte nebo si neuvědomujete, že byste se s někým nakaženým setkali? Dobře, tak vás poprosím předložit vaši kartičku pojištěnce. Jakožto student z hranické školy jsem to vzal jako svoji občanskou povinnost tady kontrolovat lidi ohledně tady nemocnice. A hold, někdo to dělat musím. Je málo lidí, takže bohužel jsme mobilizovali i my. Druhá část dobrovolníků pomáhá přímo v nemocnici. Já vypomáhám na oddělení následné péče a dělám tady kompletní ošetřovatelskou péči. Pomáhám s hygienou, s krmením, měříme teploty. Já pomáhám na interním oddělení s kompletní ošetřovatelskou péčí. Pomáhám s hygienou, s přípravou jídla, krmení pacientů, měřím fyziologické funkce a pomáhám s čím je potřeba. Tak já jsem jako výpomoc na doléčovacím oddělení a provádím kompletní ošetřovatelskou péči. Pomáhám pacientům s hygienou, dávám jim léky, upravuju lůžka a rehabilitujeme s pacientama. Je to velký přínos, velká pomoc pro naše pracovníky. A tím bych chtěla samozřejmě zároveň poděkovat nejenom paní ředitelce, ale všem studentům a paní učitelkám za to, že nám takhle vyšli vstříc. Chtěl bych apelovat na občany, že vzhledem extrémnímu suchu, aby vůbec nevypalovali trávu a žádné klestí, všechno likvidovali v kontejnerech a nebo v případě uskladnili na pozdější dobu. Za poslední týden evidujeme 14 požárů lesních a travního porostu i kolem železničních náspů, kdy lidi nechávají hromádky nedohořelé, odejdou od toho pryč a vítr to rozfouká.
O neustálých odkladech rozšíření hranického jezu jsme vás v minulosti informovali už mockrát. A teď, přátelé, jsme se konečně dočkali. Ten jez opravdu rozšířen bude. Konečně se nám rozběhla výstavba jezu, respektive jeho rozšíření o jedno jezové pole, čímž by se měla kapacita jezu zvýšit o zhruba 50%. Na tuto stavbu jsme čekali velice dlouho, měla by pomoci v protipovodňových opatřeních. Samozřejmě není to stavba jediná, která městu pomůže. Musí se ještě dořešit ohrázování nad jezem, zároveň je potřeba vyřešit Veličku a Ludinu a samozřejmě zásadní dílo je vodní dílo Skalička, o kterém zatím tedy nevíme, kdy by mělo začít. Ta výstavba jezu je sice celkově přínos, na druhou stranu ale přináší i určitá negativa, zejména v době stavby, a to znamená jednak, že momentálně je přechod přes jez uzavřen, to znamená, že oblíbená výletní trasa kolem vlastně Bečvy a přes jez a po druhé straně, tak ta teďka není možná. Zároveň je nutné očekávat pohyb těžké techniky, která tam vlastně se bude pohybovat téměř 2 roky, a zároveň to přináší i komplikace z hlediska dopravy. To znamená vyšší zatížení dopravou v oblasti právě jezu a sportovišť. Pokud nastanou nějaká mimořádná opatření, budeme se snažit prostřednictvím internetu a prostřednictvím zpravodajství včas informovat. Pravdou je, že tu stavbu provádí Povodí Moravy a my tedy máme pouze určité omezené možnosti, jak ovlivnit ten průběh té stavby. Pokud nenastanou žádné komplikace, tak dokončení stavby by mělo být na konci příštího roku, to znamená v roce 2021. Zatímco na dokončení rozšíření hranického jezu si tak počkáme do konce příštího roku, už toto léto by mělo být hotové nové parkoviště v centru města. Na Komenského ulici se momentálně začíná budovat parkoviště. To parkoviště je soukromé, nicméně město má s majitelem smlouvu na dlouhodobém pronájmu a to parkoviště bude sloužit pro veřejnost, primárně tedy pro návštěvníky městského centra. Důležitá věc, že součástí těch dohod s majitelem je i to, že vybudujeme nové průchody z toho parkoviště směrem na náměstí, jednak přes pivovarské schody a jednak kolem hotelu Centrum. Režim parkoviště se teď bude určovat, to parkoviště by mělo být hotové někdy v létě, v té době se tam bude usazovat parkovací automat, čili do té doby se bude jednat o tom, jakým způsobem to parkování tam bude fungovat. Nicméně je zájem a cíl to parkoviště upravit tak nebo nachystat tak, aby to bylo primární parkoviště pro návštěvníky centra a ti nemuseli například zajíždět až přímo na náměstí. A ještě, než se rozloučíme, pokusíme se u vás navodit trochu velikonoční nálady, o kterou jsme letos byli částečně ochuzeni. Na letošní velikonoční výstavě jsme byli prakticky jedinými návštěvníky my s naší kamerou.
Věřme, že příští rok to bude lepší a do galerie M+M si bude moct zajít každý z nás. Já se pro dnešek loučím a budu se těšit opět příště. Na shledanou.